Clinton. But that's the only check I know. And therefore, ladies and gentlemen, a beautiful lady is going to help me tonight with the translation. Give her an enormous applause. Martine! Dobrý večer, dámy a pánové. Stejně jako loni v květnu vás srdečně vítám tady na koncertu Andrea Rioho a jeho orchestru Johanna Strause. Jak možná už víte, jmenuji se Martina a jsem napůl Češka. A jsem moc ráda, že to můžu tlumočit. A přeji vám krásný večer tady s Andreou a jeho orchestru Johanna Strause. That you all came here tonight to be together with us, a whole evening filled with music. Fantastické, že se dnešní večer všichni přišli, abychom tento večer spolu prožili, celý večer naplněný hudbou. We came from all over the world tonight to play for you. Zahrát jsme vám přišli z celého světa. Only in my orchestra, we have more than 10 nationalities. Jenom v orchestru máme víc než 10 národností. Thank you.
be better. Ale může to být vždycky lepší. And therefore, I brought you the three most fantastic singing teachers in the whole world. A proto jsem přivedl tři nejfantastičtější učitele zpěvu na celém světě. Give them an enormous applause, the Platinum Tenors!
pouze pro Prahu. They're going to sing for you the most fantastic and most impressive aria ever composed for tenors. Zaspívají tu nejfantastičtější a tu nejpůsobivější arii, která kdy byla složená pro tenory. Composed by Giacomo Puccini. Složená Giacomem Puccinim. From his opera Turandot. Z jeho opery Turandot. They're going to sing Nessun Dorma. Zaspívají Nessun Dorma. Nessun Dorma was the very last aria Puccini composed before he died. Nessun Dorma byla úplně poslední aria Pucciniho, kterou složil, než zemřel. And I can tell you, ladies and gentlemen, the way this sweet, fantastic tenors sing this aria, it's unbelievable. A můžu vám říct, dámy a pánové, tak jak tyto tři fantastičtí tenoři tuto arii zpívají, je opravdu neuvěřitelné. Give them already now an enormous applause to Platin Tenors! Thank you.
Další stavba je se slovy. No, we are going to play a very beautiful song for you. Nyní vám zahrajeme krásnou píseň. In the Middle Ages, some 800 years ago, there was a young girl. Asi tak před 800 lety, ve středověku, žila mladá dívka. She was 15 years old. Bylo jí 15 let. She was extremely beautiful. Byla velmi krásná. And terribly spoiled. A velmi rozmazlená. One day she came to her father and she said, "Father, I'm in love with a boy and I want to marry him tomorrow." Jednoho dne přišla ke svému otci a řekla mu: "Tati, jsem zamilovaná do jednoho chlapce a chci si ho zítra vzít." The father said, "You are 50 years old. Go away and play with your iPad." A otec řekl: "Dítě, je ti teprve 15 let, jdi a hraj si s iPadem." But spoiled as the girl was, ale jak už ta holčička byla rozmazlená, she slept with her foot on the floor, dupla nahou do podlahy, and she said, "When I cannot marry that boy tomorrow, I go to the Ponte Vecchio and I jump." A řekla, když si toho kluka zítra nevezmu, tak půjdu a skočím z mostu Vecchio. The Ponte Vecchio is a very high bridge in Italy. Most Vecchio je velmi vysoký most v Itálii. And when you jump, you are going to be very wet. No a když teď skočíte, tak se pěkně namočíte. The father was not impressed at all and sent her away. Na to je otec teda neudělal žádný dojem a poslal ji pryč. And then the girl remembered every time when she sang a song for her father, she could do whatever she wanted. A v tom okamžiku si dívka vzpomněla, že pokaždé, když zpívala pro otce jednu píseň, že jí vždy všechno dovolil. She sang the song and immediately she could marry the boy. No a píseň mu zaspívala a chlapce si okamžitě mohla vzít. That's how it is between fathers and daughters. Takhle to bývá mezi otci a dcerami. The soprano is coming on stage now, ladies and gentlemen. She can also sing like an angel. A soprán, který nyní přichází na jeviště, umí taky zpívat jako anděl. I warn you, gentlemen, she is dangerous. A pánové, varuji vás, je nebezpečná. She's going to sing for you by Giacomo Puccini. Zaspívá vám od Giacomo Puccinio. O mio bambino caro. O mio bambino caro. Give her an enormous applause from Brazil, Carmen Monaca. Thank you.
tak jsme zase tady. But you will not there yet. Ale vy tu ještě nejste. From his operetta, The Merry Widow of Praga. Ve své opeře Veselá vdova z Prahy. Is she here? Je tady. And I can tell you that the soprano who's coming on stage now. A mohu vám říct, že soprán, který teď přichází na jeviště, I never heard in my whole life
this aria sung more beautiful than she is going to sing. Zaspíval tuto krásnou píseň tak překrásně, jak jsem v životě ještě nikdy neslyšel. And I'm going to explain you why that is. A víte proč? She is from Holland. She's going to sing for you the world famous Vilja song. Zaspívá vám světově proslulou píseň Vilja. Give her an enormous applause. Donet van Doorn. Thank you.
die ganze Welt ist wie verhext. Veronika, der Spargel wächst. Veronika, die Welt ist blüht. Du lass uns sehen, die Welt sieht. Sogar der Großpapa, sogar zu der Großmama. Veronika, der Mensch ist da. Die ganze Welt ist wie vertrickst. Veronika, der Spargel wächst. Ach du Veronika, die Welt ist grün. Du lass uns sehen, die Wälder ziehen. Meine Zeit, der liebe alte Großpapa, sag zu der lieben Großmama. Veronika, der Mensch ist. Da, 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 Veronika, der Spargel wächst. Und Veronika, die Welt ist grün. Du lass uns sehen, die Wälder ziehen. Sogar die Mutter, der Großpapa, sagt zu der lieben Mutter, der Großpapa. Veronika, der Mensch ist da. Veronika, der Mensch ist da. Die Welt ist grün. Die ganze Welt ist wie verhext. Veronika, der Spargel wächst. Extremely popular all over the world in the years before the war. Jak jsem vám již řekl, Comedian Harmonists byly extrémně populární po celém světě v letech před válkou. But then it went terribly wrong. Ale pak to šlo strašně špatně. Three members of the group were Jewish. Tři členové skupiny byli židovského původu. And from one day to another, they were forbidden to perform anymore. A z jednoho dne na den museli přestat vystupovat. They were only allowed to give one last concert to say goodbye to their fans. Bylo jim jen povoleno uspořádat poslední koncert, aby se rozloučili se svými fanoušky. And the last piece of this last historical concert. A poslední skladba tohoto posledního historického koncertu was a very moving song. Byla velmi dojemná píseň. A song about a search for happiness. Píseň, která je o hledání štěstí. Happiness that we all need so much in our life. Štěstí, které tak všichni potřebujeme v našem životě. And when I heard this fantastic group sing this moving song. A když jsem slyšel tuto fantastickou skupinu zpívat tuto dojemnou píseň. I suddenly could imagine how terrible it must have been for the Comedian Harmonists never to perform again. Najednou jsem si uměl představit, jak strašně to muselo být pro Comedian Harmonists navždycky přestat vystupovat. They're going to sing this moving song now for you. Nyní vám zaspívají tuto dojemnou píseň. Irgendwo auf der Welt gibt's ein kleines bisschen Glück. Někde na světě najde člověk trochu štěstí. Irgendwo auf der Welt gibt's ein kleines
kleines bisschen Glück. Und ich träum davon in jedem Augenblick. Irgendwo auf der Welt gibt's ein bisschen Seligkeit. Und ich träum davon schon lange, lange Zeit. Thank you.
Ich muss mal am Weg warten und die Linie frisch lackieren. Thank you.
ladies and gentlemen, it is not for nothing that I named my orchestra after this fantastic composer, Johann Strauss. Dámy a pánové, není to pro nic za nic, že jsem svůj orchestr pojmenoval podle fantastického skladatele Johanna Strause. And I'm sure that everybody in the audience tonight will agree with me when I say that the world would be much poorer when he wouldn't have been there. A jsem si jist, že každý v publiku se mnou bude souhlasit, když řeknu, že svět bez něj by byl mnohem chudší. Since more than 150 years, he gives so much joy to the world. Již více než 150 let rozdává po světě radost. He makes so many people happy with his fantastic music. A dělá svoji fantastickou hudbou lidi šťastné. Give him an enormous applause, the king of the waltz, Johann Strauss! We are going to play now a waltz composed by Johann Strauss. Nyní vám zahrajeme jeden valčík, který složil Johann Strauss. Every night, when we start to play this waltz, something happens with the audience. A každý večer, když tento valčík hrajeme, něco se s publikum stane. When the audience hears the first notes of this waltz, když publikum slyší první tóny tohoto valčíku, they jump out of their seat, vyskočí ze svých sedadel, and start to dance. A začne tančit. Every night. Každý večer. All over the world. Po celém světě. And therefore, I'm so curious how that's going to be tonight here in Praga. A proto jsem zvědav, jak to bude dnes večer v Praze. We are going to play now for you, ladies and gentlemen. The waltz among all the waltzes in the whole world. Zahrajeme vám nyní valčík všech valčíků celého světa. By Johann Strauss, the Blue Danube.